Po dlhom čase veľmi rada vítam medzi nami pána Karla Peterku. Vítajte. Ja som taky po dlhom čase sme sa nevideli a to dobrý večer, vám dobrý večer. Som zase v kasínu, no. My sme veľmi radi. A ešte som nic nevyhral teda. Nie, no tak ale ani neprehráte. Ani neprehráte. Takhle, budu hrať, to jo. Ano. Hrať budete, ale môžete si byť istý, prehra tu nehrozí žiadna. Ne, to asi ne, muzikant vždycky vyhráva, to je pravda. Presne tak, áno. Pán Peterka, ja viem, že teraz teda šláger oslavuje 6 rokov od svojho vzniku a ja by som rada vedela, čo vám toto obdobie dalo a čo vzalo. Vzalo mi to skoro všechno. Iluze, vzalo mi to proste spoustu sil. To znamená, vzalo mi to opravdu hodně iluzí a musím si říct, že jako to není tak, jak jsem si představoval. A myslím si, že to je i o tom, že když si to tak přiznám, tak jako nelituju ani chvilky, to ne, ale není to těch 6 let toho trápení, tak mám pocit, že jsem si to až tak nezasloužil. Ale tak bolo len samé trápenie, nie, snad nie. Ja si myslím, že teda boli krásne chvíle. Ne, tak o to nejde, jako celý je to úspěšný a samozřejmě to je bez debat, to já zase neříkám takhle. Ale když se mi zeptáte, tak jako před těma 6 lety jsem si myslel, že je na světě vděk, že je na světě prostě spousta věcí, které třeba dneska si říkám, že my kolikrát si říkáme, proč ty národy jsou takový a tak dále a to. A já jsem najednou zjistil po té době, že vlastně díky tomu, že jsme jenom lidi, tak si prostě nějakým způsobem, já to vidím i na muzikantech, prostě, že najednou i tady dneska na šlágru, tak jako už ta faleš je, závist. A všechny ty věci, to znamená, to přátelé, ne, že byste jako Peterka není ani poražený, to není o tom, že by jsem byl tak nešťastný. Já jenom pojmenovávám věci, protože vždycky jsem si myslel, že je třeba to říct tak, jak to člověk cítí. A tenkrát tak jsem měl pocit, že jako to sluníčko vyšlo a jak si bude pořád nás provázet. A dneska tak mám jeden pocit, že samozřejmě bude, ale Peterka se musí jako změnit. To znamená, už to nemůže být takhle jako a vemte si mě, ale musí to být nějaký řád. A to znamená úplně normálně. Jenom jsem si uvědomil, že všechno, co bylo do nějakého 31. marca, tak je za mnou a od 1. dubna je jiný Peterka. Točka. No, k tomu ani nemám veľmi čo povedať, ale súhlasím s tým, že naozaj ja hovorím tak, že keby tej závisti nebolo, všetci by sme sa mohli mať dobre. No, len bohužiaľ je to. No. To není o tom, takhle chraň pánbu, ja tím nechci do toho, to děláme druhou stanici, vypadá to, že bude veľmi úspěšná. To znamená, tohle sú všechno veci, ktoré sú jako fajn a já to tam dostanu, tam, kam jsem si řekl, že to dostanu, o to vůbec nejde. Ale spíš jde o to, že jsem si musel přiznat, že s tou určitou naivitou to jako už nepůjde a že si budeme muset udělat nějaký pravidla na šlágru, tak to je. Dobre, tak ja verím, že pravidlá budú také, že to všetko bude fungovať lepšie, ako si predstavujete. Rozhodne, tak jenom proste to je o jednej jedinej veci, že si sedneme a řekneme si dobře, bude to takhle, bude to touhle cestou a zase, ja sa teď bavím o nejakých výjimkách a vôbec ne o všetko v žádnom případě. To znamená, to srdce na šlágru pořád je, furt jsme jakoby televize zdravější a srdečnější než kdokoliv jiný, takže to je v pořádku, ale jenom jsem si musel přiznat a když jste se mě zeptala takhle, tak jsem to teď ze mě vypadlo, asi proto, že to někde mám někde v sobě částečně, tak jsem si řekl, že proč to neříct, to znamená, musíme to malilinko prostě malilinko změnit a musí to začít ode mě, od koho jinýho, no a tím pádem, samozřejmě už to uvidíte, protože ta změna bude i třeba v programu a v těch všech věcech. No. Dobré.
tak poďme už ďalej teda od toho, ale aspoň viem, že teda sa vám možno to bolo treba povedať. Tak ste to cítili, tak ste povedali, čo ste chceli povedať, super. No a viem, že máte teraz ten nové CD, najväčší hity od A po Z, dobre som si to zapamätala, áno. A tak by som rada vedela, ako to diváci a fanúšikovia prijali. Ide dobre, predáva sa, majú úspech. Tak já jsem to možná jako uchvátal, protože se velmi dobře prodává Sláva nebo štěstí, to znamená to album jako nový moje. Jo, a my jsme to možná trošku předběhli, takže já se teď snažím tady to nejko malinko upozadit, protože jsem se nechal, to je normální, že prostě jak to má každý, a oni mi řekli, ty by si to měl taky udělat, tak já jsem na to kejvnul, tím pádem se udělalo. A pak jsem si uvědomil, že je to zbytečný, protože se dobře prodává Sláva nebo štěstí, protože to lidi furt chtějí. Takže já teď trošku jsem zacouval a proto tady to album není tolik vidět, protože pořád je pro mě, jak si ta novinka prostě jde. A pořád v té desítce někde jako se to objevuje, takže tam se objevuje Sláva nebo štěstí. Jo? A tím pádem Nejko jsme si řekli, že necháme trošku. Ale tím pádem Sláva nebo štěstí se jako prodává dobře. No. Hlavně ty reakce lidí, kteří to mají doma, tak jsou v pořádku. No blížia sa veľkonočné sviatky a ja by som rada vedela, čo bude pán Peterka. Či bude zase stále v práci, alebo si troška aj vypnete a bude troška oddych. To kdyby Peterka věděl. Jako ono to je, tak já doufám, že nějakým způsobem promyslou Velikonoce vždycky takový ten mezník, ono vždycky to bylo, nevím proč, ale oni jsou to vždycky před Velikonocema a v tom období, tak jsou to takový ty zkoušky. Já nevím, jestli to máte taky někdo nebo ne, ale pro mě to vždycky tak je, takže to období vždycky je těžší, jsou nějaký turbulence a to mám to snad pravidelně každý Velikonoce. Takže já s velkou pokorou, jak si někde čekám a když Velikonoce někde prostě jsou za námi, tak zase vím, že to bude ten rok už jako lepší. Nevím, proč to je, ale tak je to prostě, je mnoho okamžiků, který si musím říct, že jsem někde malilinko, nás to zkoušelo jako rodinu, nebo to z různých směrů a jednou nám zastřelili psa, jednou něco a tak dále, ale vždycky tam je nějaká, takže já to ani nechci zakřikávat a jsem rád, když Velikonoce nějak proběhnou, ale jinak samozřejmě ten svátek jako takovej, nebo ty největší svátky, je to vždycky zastavení, je to vždycky nějaký jako uvědomění si, že svět je složen ze dvou půlek, že zrovna možná takovou písničku tu dneska bude zpívat Mára. To znamená, vždycky je to o tom dobru, o tom zlu a prostě ať chceme nebo ne, tak my to asi nezměníme. Já jsem si na začátku šlágru myslel, že aspoň kousek změním. A už vím, že ne. Tak já vám želám, aby teda ty nastávající sviatky, které přijdou, aby boli iné ako tie ostatné, aby boli lepšie, aby boli lepšie a aby ste na ne rád spomínali, aby ste si oddychli a načerpali veľa síl, pretože vidím a počúvam, že plány máte stále, máte veľa plánov. Tak ja vám želám, aby vám zdravičko dobre slúžilo a aby ste boli spokojní s tým, čo robíte pre nás, pre všetkých. Ďakujem. A samozrejme, ja vám všem, tak tady z kasína, tak někde vzkazuju to, že pojďte se mít rádi, to je to důležitý, pojďte někde spíš než na někoho myslet v tom, proč on se má líp než já zrovna v tuto chvíli, tak mu to přát. To je vlastně celý, protože tohle, když v sobě dokážeme převrátit, tak máme všechno. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor a ešte ponúkneme našim divákom vaše krásne ďalšie piesne. Ďakujem pekne. Vážení priatelia, pán Karel Peterka. Tak, no a pojďte. Pojďte teď se mnou. To je uá-á, uá-á-á, uá-á-á, uá-á-á. Půjdem, jo, to je takový pokřik, nevím, kde jsem k tomu přišel, ale aspoň vím, z čeho